Chtěla bych vám říct svůj příběh o mé nemoci. Svoji diagnózu jsem se dověděla po prohlídce na gynekologii, kdy mi doktorka prohlídla prsa a objevila mi v prsu malou bulku. Ale byla přesvědčená, že se jedná jenom o tukovou a že můžu být úplně klidná, můžu klidně spát a odejít domů. Jenže já jsem z toho měla takový hrozně špatný pocit, protože před 2 lety mojí mamince odebrali prso, měla rakovinu. A tak tahle ta věc mě hrozně zaskočila. Byl zrovna víkend, byla jsem z toho docela špatná, nemohla jsem to pustit z hlavy. A hned v pondělí jsem šla k jinému lékaři a chtěla jsem to s ním trošku probrat, jestli jako má na to stejný názor. A doktor mi řekl, že bych měla určitě jít na mamograf a nepodceňovat to. Podařilo se mi asi po 2 měsících na mamografu mi zjistila doktorka, že je to tuková bulka, napsala to i do té zprávy a přesvědčila mě, že mám úplně v klidu se na to poznat, že není to nic závažného. Já jsem odešla a pořád jsem na to myslela, nechtěla jsem se s tím nějak smířit. Připadalo mi najednou, že ta bulka mi vadí, že ji v tom prsu cítím a byla jsem z toho taková nervózní. Tak jsem se ještě objednala na chirurgii a paní doktorka řekla, že nebudeme si s tím zahrávat, že je lepší bulku vyndat. Pak se prokáže, jestli je zhoubná nebo nezhoubná. No a samozřejmě výsledek byl, že se jednalo o velmi agresivní nádor. Takže my nádor vyndali a potom následovala onkologická léčba. Byla teda docela drastická, protože jsem měla chemoterapie a ozařování zároveň. Bylo mi hrozně špatně, ale měla jsem velkou podporu rodiny, takže jsem to všechno docela zvládla. Chtěla bych proto říct všem ženám, aby se nebály a pokud mají nějakou pochybnost, nevěří doktorovi, cítí to svý tělo jinak, že by měli určitě vyhledat i jinýho lékaře, nenechat to prostě všechno být a jít za tím. Udělat prostě všechno, aby měli potom dobrý pocit. Myslím, že kdybych se spokojila tenkrát s tou zprávou od prvního zjištění, takže by už za nějakou dobu bylo pozdě. Třeba za 2 roky, kdybych šla potom znovu na nějakou prohlídku, že už by asi ta moje šance na to uzdravení a vyléčení nebyla tak velká. Dneska žiju plnohodnotným životem, všechno zase prožívám jinak, přehodnotila jsem si svůj život a myslím si, že jako preventivní prohlídky a takový ten přístup ke svému zdraví by měl každý přehodnotit a snažit se udělat pro sebe všechno.